Čau lidi. Nazdar, vítáme u novýho videa. Hele, já když budu sedět příjmeně, tak já jsem si dneska dala bubek, abych byla vedle Balua jako stejně vysoká. Já jsem vyšší než ty. Jsi vyšší než ty. Tak musíme to prodat, ne ty kozy tady. Loď odjela někde. Tady byla loď, kde nemá. No však ona jela tam do Mariny, ona do Mariny. Ona tady jenom čepovala. Tady pumpa, víš? Tam tady zrušili peka prostředí hezký. No my jsme za sebou prostě krásný kulisy a odjeli nám dopryč. Chtěli jsme prostě machrovat, že máme prostě novou loď a zas nic, no. Zas prostě se nemůžeme pochlubit, no. Děsběs. No, ňuňu, prosím tě, co dneska předmětem dnešního videa? Předmětem dnešního videa opět pokračujeme otázky, protože jsme to minule projížděli, řekli jsme tak jako půlku. A já jsem dávala ještě výzvu na Instagram, klasický livmore.cz, jestli chcete na něco doptat. Pár dotazů tam ještě bylo, takže vám to dneska odpovíme a zase si dáme takový potom jako klid od těch kecacích otázkových videí. A další video by nějaký výlet zase nebo něco, prostě Kanárias budou. Yes, Tenerife. No. Máš nějaké sdělení informační nebo sdělení něco? Informační, www.livmore.cz, nejlepší merch ever. Nejlepší merch ever, hej, podívejte se, jo, prostě, to je úplně nejlepší. No, to nosím furt. Je krásný, prostě. Sluším mu to. Opět jsem prostě sunshine naladěný, normálně mi sluníčko prostě proudí krví. Já jsem tvoje sluníčko. Ne krví, žilama. Já jsem tvoje sluníčko. No ale toto je ještě víc prostě. Tvoje sluníčko. Jo. Takže buďte v klidu normálně, jo, prostě já vím, že v zimě bude zima v Česku prostě kvůli plynu a to. A když si koupíte náš merch, tak ten vás ohřeje, to je prostě normálně prostě upředený sunshine, jo, a to vás normálně bude, to je vyhřívaný. Žabky vás ohřejou merch. No, takže www.livmore.cz. Nebudem to prodlužovat, protože my se většinou těch otázek rozkecáme a je mi úplně jasný, že ani teďka stejně neodpovíme na všechno, ale tak zhruba. Mám tady jednu otázku, která je trošičku delší, tak si dáme tu a pak si dáme ty, co mám udělaný ty screeny. Jenom prostě nevokecávej tam, mluv. Počkej. Dělej otázku, pojď. Bojíš se? Máme sklep. Máme sklep. Jde přímo na tebe. Nevejde se mi to do okýnka. V minulém videu jste naťukli dítě, nechcete se rozpovídat víc? Vím, že o tom moc nemluvíte, že vás tím lidi bombardují. Neutichlo to už trochu za ty roky? Neutichlo. Ne, to ani nemůže jako utichnout, protože logicky čím jsme starší, tak tím samozřejmě prostě přibývá těch dotazů, protože už prostě biologický hodiny, rozumíš, už ti to klepe na pupek. Jo, takže těch dotazů přibývá prostě neustále. Okay. A to ne, tak jako furt jsou ty dotazy. Furt jsou ty dotazy. Od toho zimy. No, ty zimy, protože v zimě vlastně jsme potratili, no. Long story short, normálně zkráceně prostě, hele, miminko, prostě necháváme to na přírodě. Nejsme takový ti prostě, jako že ty vole, měříme bazální teplotu a hustotu hlenu poševního a já nevím, co všechno. On kecácky říkám, Balu, bazální teplotka, OK, viskozita hlenu optimální, prostě ovulační test pozitivní, tak šupky dupky jdeme na to. Tak to dneska u nás probíhá. Takže prostě necháváme to na přírodě. Že jsme si řekli, že prostě jako hej, nebudeme to hrotit, jo, prostě necháme to na přírodě, prostě až to přijde, tak to přijde. Jo, takže sváně ani nevyhledáváme plodný nic, prostě normálně to necháváme prostě plynout. A až to přijde, tak to přijde a bude malý livmorátko. Ale já livmorátko. Další otázka. Jo, ale já bych jenom chtěla říct tomu bombardování těm dotazům, že tady to je jakoby dobrý téma, protože vlastně mi to jako nějak nerozmazávali, ale vlastně minulý rok na Vánoce jsem potratila. Já jsem o tom natočila video na pipinění, nebo o tom prostě. Spíš jsem chtěla promluvit k tomu, jakoby, aby ty lidi fakt furt nebombardovali ty páry tady těma otázkama, že to je taková hezká zpráva, že až ten pár prostě bude chtít, tak to prostě řekne sám. A vlastně jsem zjistila, tady tím potratem jsem zjistila, kolik ženských si tohle to prostě nese. To je každá druhá ženská přišla prostě o miminko, ať už v rané fázi, nebo v nějaké prostě už té prostě v delší, nebo jak to mám říct, pozdější. Tak se, mě to strašně překvapilo úplně, že toho tolik. A tak jsem ráda, že jsem to téma otevřela, tam se tam klidně mrkněte. A od té doby teda musím uznat, že jako fakt máme klid, že Balu, on to nečte ty otázky, ale a když to totiž, dávám na já to totiž, já to totiž, aby prostě jsme doma, protože se řídíme heslem happy wife, happy life, jo. On to takže selektuje. Já vzhlavně kvůli tomu vstávám o hodinu dřív než Niňu a záměrně prostě mažu prostě tyhle ty vzkazy, jo. Takže vždycky ráno projedu zprávy prostě, kde se ptá někdo na miminko, mažu komentáře, miminko, mažu, všechno mažu, všude máme filtry prostě a jak mi napíšete mimi, miminko, mimísek, cokoliv, normálně ban. Aha, jo. A tak já žiju v tom, jak moje video prostě bylo poslání a jak konečně prostě si to ty lidi uvědomili, že to je netaktní se furt ptát na miminko. Podívejte se na ty klipy poročím. Nebylo to jo, aha, tak nic no, tak zase v prdeli. No, další otázka. Další otázka.
A bude to hezky, až bude malý Morátko, co? Tady ještě přibyli. To bude, z nás dvou to bude úplně jako, to bude ježišmarja. Tady přibyly další otázky. Umíte vlastně lyžovat? Ty vole. Ale... No jako hele, takhle. Uměl jsem lyžovat, když jsem měl o 70 kg mín, takže nevím, jak je to teďka. No, jakože já co jsem vlastně zbalil, nebo to jsme spolu, tak jsme nikdy nebyli na lyži. My jsme jako spolu ne, no. Na lyžích, na snowboardu, já jsem vlastně, mě Kuby naši vedli od malička, i když to nevypadám ke sportu, tak já jsem jako lyžovala už od mala, ale pak mě chytla snowboard, a vždycky už jsem jako jela jenom snowboard, ale od toho, co jsem s baluminátem, tak jsem na tom nestála, no, takže to prostě je ve hvězdách, jestli to ještě umíme, nebo na mě, ale. No, tak to vůbec. Takže to je hvězda, jestli ještě umíme nebo neumíme. No a ty umíš lyžovat i prkno a já umím taky lyžovat i prkno. Jo, lyžíte na prkně? Mě zase na prkně, kurva. Jsem mu někde zdal nějaký sen, ty jo. No, normálně, zase na prkně. Jako na lyží mi to šlo líb, ale na prkně to taky, jakž tak umím. Chystáte se do USA opět vrátit nebo dokonce vrátit se do karavanu? To jsme rozebírali už. Jsme to rozebírali, prostě jo, určitě to v plánu. Je to čím dál silnější, ale prostě víme, že kdybychom se tam vraceli teďka někdy, v dohledné době, třeba v horizontu prostě roku nebo tak, tak víme, že prostě zase budeme tam, kde jsme byli před těma dvoma rokama, že nás to bude táhnout někde poznávat a tak ještě jiný krajiny. Takže my už to tak jako vidíme v té Americe, že už fakt jako pak by to bylo třeba nastálo, tak ale než se prostě ustálíme, tak se potřebujeme ještě prostě poznávat. No, takže máme nějaký plány, prostě, co bychom chtěli ještě vidět, zažít a to, tak prostě já si myslím, že je čas, hele, pane bože, jsme mladí. Nevím, kam furt lidi spěchají, jsme mladí, no? Jako prostě, já jsem tyjo 38, ty vole, úplně mladounkej. Tak jako, hej, máme času, tyjo, máme času. A prostě my s YouTubem nekončíme, že jo, víš co? No. Takže jako času dost prostě, všechno přijde. A pak to bude boží, ale určitě prostě jako chci jenom teda dodat, jenom to bych si neodpustil, to neříct. Karavan bude. Karavan prostě v Americe musí být. Ne, fakt včera jsme zrovna zase usínali v posteli, tyjo, že? A mysleli jsme, a už, mi zase bylo na pláč, tyjo, no, prostě, jak by to chybí, prostě. Zatlačovala slzu, no, a já už zase jsem měla svoje psychologické okénko, nežij tak tou minulosti, nežij minulosti, teďka jsme na Kanárech, prostě, a to žij přítomností. Ale my tak hodně přemýšlíme na tu svobodou a všechno, a ten karavan člověku dává prostě neskutečnou svobodu. Tak dost. Neskutečnou, jo. A my to teďka vidíme třeba, i tady prostě máme trable, jakože prostě s apartmánem, kde bydlíme, tak máme hrozný trable, jakože s tou, co nám to pronajímá. Jo, a takový, a to prostě, to se ti v karavanu nestane, v karavanu, když tě to někde sere, tak to prostě zahákneš za auto a jedeš dál, nazdar. Samozřejmě v Evropě je to něco jiného, že jo, ten karavaning, že jo, není to tak jednoduchý, jak třeba v té Americe, no, ale v té Americe prostě to je jako bomba, no. Změnili názor na Španěle, nebo je vnímáte stejně jako na začátku? To je úplně příhodná otázka pro dnešek. Hej. Ne, vnímáme hele, to jako počkej. Asi furt, možná hůř. Disclaimer, jo. Vy se nás ptáte na naše pocity a nebudeme říkat naše pocity, jo. Vy prostě, když tam přijdete třeba jako turisti, tak to možná uvidíte prostě jinak. My tím, že jsme tady nějakou delší dobu, tak to taky vidíme jinak. Zaregistrovali jsme i třeba ve skupinách, co jsou jakože Češi, Slováci na Tenerife nebo co, tak i tam si jako chválí lidi prostě ty Španěle a takový. Hele, my tenhle ten názor absolutně nezdílíme. Jo, čím díl jsme tady, tím víc jsme z nich prostě jako otrávení, nasraný. Nechci, aby to fakt znělo jako stěžování, jo, prostě je to normálně, bavíme se tady napřímo. Jsou hrozný. Fakt jako já prostě, my jsme dneska zrovna jeli v autě a přemýšlíme, jako co se stalo, kde se prostě to stalo, že ti Evropani jsou takovýhle oproti třeba těm Američanům. Máme srovnání, že o 6 let jsme žili v Americe. A my nechápeme, jak ty Evropani nebo ti Španělé, jak jsou prostě bezohlední, sobečtí, prostě agresivní, arrogantní, drzí. Prostě... Jo, já možná chápu, jako, že třeba tady určitý domácí, co tady si žijou a prostě nepodnikají třeba v turismu, tak je to sere. Je to sere, třeba, že tady jsou ty turisti. To je možný, ty vole. Festiák, no. Tady mám by nějaký festiák, tak doufám, že nám to nerozpozná, že nám to nerozpozná hudbu na pozadí. Jako hej, my jsme z toho fakt úplně vyřízený, jako jo. Dneska zase úvody tam prostě Borka si dá normálně přes místo, kudy se chodí, tak si dá prostě ručník, jdu. A ten ručník prostě překročil a ona na mě úplně kouká, jako úplně otráveně. Jako ale rozumíš, prostě ona zablokovala prostě cestu, kudy se chodí prostě, jako jo. Zablokuje chodník, prostě rozdála se tam ručník, představí ten chodník, ne. Jo, jdu zpátky a ona si tam sváně lehne prostě. A teď já chci jako projít za ní, že a ona tak jako sváně posune, ještě tam mě začne něco piskovat. A to ne, no tak jsem šel prostě přes ten ručník jako i normálně předkem, že. No a vůbec tam nějak rozčilovala takový jako hej. Ona prostě něco udělá, úplně to pojebe, jakože si prostě dá ten ručník na místo, kde ho nemá mít. Ale ty oni se ještě rozčilují, jo. A to je samý na silnici. Jak oni jsou bezohlední prostě, jo. Ty jedeš nějaký zip,
Neexistuje. Oni úplně jsou nalepený na to auto před sebou a nepustím tě. Jako ne, to jsou tady takový, jako, že ono to je prostě fakt rozdíl, že takže na dovolené a jsem v restočce a ty tam jsou na prostě ty číšníci jako jedou a ta energie, ta krev španělská, taková, to je všechno super, ale myslím si, že fakt je rozdíl, že člověk žije a takhle řeší takový ty internety, nájmy a takový ty běžný prostě denní jakoby problémy a starosti a na tady těch věcí, jak se podle mě strašně ukáže, jak ti Španělé jsou prostě, jo, a to je jako, my jsme z toho takový jako otrávení, ale ono jako víceméně nezbývá nic jiného, než to prostě přijmout, prostě, že tak jasně, tak sami jsme se rozhodli, jako, že sem půjdeme, že jo? My prostě se nad tím vždycky prostě naštvem, pomluvíme je v autě, jací jsou prostě hrozní, nechápem to a prostě jedeme si dál, no, jako nebýt tady to krásný prostředí, tak jako tady už asi dávno nejsme. Jenom to no, jako takže nechápem, že prostě, abych to chápal ještě možná v tom Česku v zimě, prostě, kdy prostě jsou holí klacky, šedá obloha a prostě člověk neviděl sluníčko dlouho, ale tady je nádherně prostě, tady člověk ani nemůže být nasraný, ale oni jsou permanentně nasraný. A my jsme právě, že tak furt jako si myslí, že ty Španělé jsou taky tak třeba Italové a takový komunikativní a to. A to tady prostě jsme jakoby nezažili. Takže právě furt si to říkáme, že bychom si chtěli strašně ještě vyzkoušet jakoby nějakou dobu žít v Itálii a porovnat to, jestli prostě třeba taky vystřízlivíme z těch Italů jako z těch Španělů. Protože jsme to jakoby tak mě říkáme Jižani, to je všecko jedno a to samé jakoby ta natura. No. A teďka zjišťujeme, že úplně není jako no, takže uvidíme. Teď tady řešíme zrovna preky, jako jsme byli na policii, na výslechu jsme byli se sousedem děcka. To byste jako nepochopili, co mi tady jako zažívá. Tady my jsme prostě sem přijeli s autem, úplná leštěnka to byla krásná, auto úplně dojebané, oni to neřešil. My prostě jsme zvyklí, prostě Češi, že si to člověk vydělá, prostě má nějaký svůj majetek, tak si ho opečovává, oni prostě tam mrd, neřešil. Ale tak to jsme tak jako zjistili, že tady celkově jako dost velká bída, že i ti domácí tady jsou jako docela v bídě. A oni, já jsem si původně myslel, že třeba ty malý auta se tady koupou kvůli tomu, že tady jsou ty úzké cesty a malý a to. Takže jako a oni celkově ti Španělé jsou takový jako drobnější, tak jsem si myslel, že to je kvůli tomu. A ono to asi ty auta jsou jako třeba kvůli tomu, že fakt ty peníze nemají, no, takže oni pak jedou v té svojí popelnici prostě, jo, rozumíš, a oni jedou, a už je nezajímá, prostě, jo, kde. No, takže máme fakt auto z každé strany a já jsem přistihl jednoho souseda, jak nám poškrábal auto. Jak jsme byli na výslechu policie, to řeknu, je zajímá. Jednoho souseda jsem přistihl, prostě, že nám poškrábal auto. Já mám na autě jeho barvu, on má na autě moji barvu. Jsme se nevyhádali. A šel jsem za ně normálně se v pohodě, ten arrogantně úplně se mu bavil, úplně pohrdavě, jako neskutečně. Teďka tyho minulý týden prostě na policii, tak jsem byl, protože tyhle normálně prostě tam jednomu sousedovi normálně křáplo, prostě přišel za mnou, začal tam na mě. On je takový jako jednodušší, jo? To si tam tady řekni mi na rovinu. Já stojím na tom parkovišti u nás před barákem a vlastně my tam máme kousek restaurace, no, takže my když třeba přijedeme v 8 večer, to samý bude i dneska třeba, když přijedeme v 8 večer prostě k baráku, tak dost často tam není místo na parkování, ale ono stačí počkat prostě třeba 5-10 minut v autě. A on někdo jde z té restaurace, mění, no, sedne do auta, odjede a je tam volný místo, že? No takže sedím prostě už, šla, už domů prostě. Já to uvědu na pravou míru, Bel je takovej ten, zítra to roztočíme drahoušku, on si hlídá to svoje místo prostě, nejezdím, taky to nehoním. Taky to nehuntuju. Takže to je prostě Balu, jo, on si tam čeká to svoje místečko. Protože nejde autem, protože jde někde zaparkovat, kdyby mi někdo vzal tohle místo parkovat. Takže on tam vždycky čeká těch 10 minut, než někdo vyjede a prostě vždycky to místo chytne, no. No jenomže tak, no a sedím v autě, tyjo, prostě přijde ke mně tenhle ten soused a začne tam na mě cosi španělský prostě pičovat, jako proč tam parkuju a to. A já říkám, hej, vidíš, že sedím v autě, prostě mám stažený v okýnka, prostě čekám, až se uvolní místo a zaparkuju, prostě ne, běž zaparkovat, prostě stát, to, tady nemůžeš stát a to, no mě začalo takhle prostě na mě. A já, no, jasný, dobrý, a on byl asi ožralý nebo něco, a já říkám, jo, jasný, prostě a to, v klidu. No já jsem byl na Instagramu, prostě koukal jsem se na Reels, že, no tak se koukám dál, že, no a najednou mi tak dal jako pěstí do ramene, že, tak na něj koukám, pěst říkám, jako fakt, jako really? No tak jsem si za telefon a tak jsem si namířil na něj telefon a že ho začnu natáčet. No a on byl s kolem. No normálně on vzal to kolo, normálně praštěl do toho jeepa tím kolem a prostě mě tam asi dvakrát se snažil jako žrát pěstí a takový, ne, tak jsem mu tam nějak chytl tu ruku a to. Vyrazil mi telefon z ruky. Já mám se tam s vámi video. No. I'm going police. Hijo de puta. Fuera. Mira el hijo de puta. Mira el cabrón este, ¿viste? No, takže prostě auto, tyjo, poškrábaný, že, tyjo, prostě promáčklý dveře. No, takže
Já ty jo, víš co, prostě jsem měl co dělat, abych se držel, protože týpek ty vole má prostě, já nevím, tady 65 ty vole, třeba let prostě, má o dvě hlavy míň, takže jako kdyby já mu je jako pustil, tak to asi zabiju ty vole, no takže já ty vole v klidu husfrabá ty vole prostě a to. No a říkám, no nic, ale to prostě jako nejde, protože ono jak právě tam na mě tohle, tak já jsem říkal, to mi natočený v tom videu, říkám, I'm calling the police, že, prostě zavolám policajty. A naproti šli nějaký ženský přes to a ta na mě řvala prostě, mě napadnou taky několikrát prostě a takový Rabišmen, nebo něco takového. Něco takového. No a tak já říkám, no ty vole, tak prostě jako tohle toho hajzlovi neprojde, že? No tak jsem šel, jsem volal policajty, no policajty. To je to Španělsko právě, to si poslechněte, to se připravte na Španělsko, kdyby se vám tady něco stalo. Tak volám normálně na emergencia prostě, jo? Normálně jakože na, prostě jak v Česku na 158, nebo co by to bylo policajti. No a Borka na mě jako, no a jste v pohodě jako a to říkám, jo asi jo, prostě jako měla v pohodě. Anglicky. Mám jenom auto prostě poškrabaný, telefon, mám rozbitý displej, prostě jak mi vyrazil telefon z ruky. A jinak jako v pohodě prostě a to. A říkám, co mám dělat? No, tak jeďte do Las Americas prostě, pláda Las Americas, to je 20 kiláků, tady nebo 10 kiláků. Na stanici, tady na té ulici a tam prostě podejte jako výpověď a oni prostě budou nějak jako řešit, že? A říkám, no tak jo, no tak dobrý, no tak jsem si šel domů pro doklady, že jo, jsem prostě na policajty, přijedu tam, bylo asi 11 večer, nebo já nevím, 10 večer. A zase tyhle randál bude. No, nám tady přijde nějaký gang, ty vole, prostě. To jste se fakt podělali. No, tak no, kde jsem skončil? No, takže jsem měl na ty policajty, že přijdu na ty policajty prostě. No, ale problém. Anglicky mluvící policista. Přišel jediný prostě z celé té směny, co tam měli, tak přišel jediný. A říká, já se omlouvám, ale já jsem tady jediný anglicky mluvící policista. Prostě a já musím do ulic. No, takže jestli bych mohl přijet prostě jindy. Já říkám, to je super, jako já klidně jindy přijedu, to není jako problém. A on jako jestli mi něco, já říkám, ne, jako, že mi nic není. A já říkám, já klidně jako jindy přijedu, ale prostě co když prostě zase dneska já přijedu zpátky a zase začne dělat nějaký nářezy. Což mi prostě to auto úplně dojebe, prostě nebo to. No, já se omlouvám, já pro vás jako nemůžu nic udělat prostě. Zavolejte když tak emergency, že? Emergency jsem volal před 15 minutama a ti mi poslali semka. Takže jako jestli prostě mě ty vole za půl hodiny přijde frajer, ty vole začne mi tam takhle škrábat auto a já budu prostě volat policajty a ty by mě zase pošlou semka, tak jako i fakt nic nevyřeší. No, já se fakt omlouvám. Takže druhý den jsem tam jel, tam jsem podal teda, asi 3 hodiny jsme tam byli teda, no. Podal jsem tam výpověď, no a první oni... bylo, a co vám teda je? Jak neležíš v komatu, tak to nikoho nezajímá totiž, no. Prej. Mě nic, takže ale jako... prostě poškodil mi auto, že? Telefon mi rozbil prostě a to no, nejde takže jako... Takže si udělal screenshot z videa prostě a že ho budou teda identifikovat a že prostě budou řešit dál. A ještě video musí mi dát na flešku. No, video na flešku. Že to si nemůže no, stáhnout jako z mobilu. A že ho teda budou identifikovat, no a budou řešit dál a že to bude na soudu, no. Jako jak soud rozhodne. Takže všichni víme, jak to dopadne, že jo? Všichni Paňalsko, víme, že prostě Paňána. Nemožná identifikace, prostě video nebylo. A to jsme jim dali adresu, všechno, prostě adresu, popis, adresu mají fotku. Adresu, fotku mají, video, celé situace, jak se to stalo, všechno vlastně mají, ale myslím si, že pro nedostatek důkazů to bude odložené. No, to je fakt nedostatek důkazů, vůbec to není na tom videu vidět. Takže jako jsme s tím smíření, no, že to tak prostě kopíje. Takže šel teda policajt ven, vyfotil si auto teda jako, no a prostě rozloučili jsme se, no. Nechci se ptát, nic mě nenapadá, ale chci vám za všechno poděkovat a složit vám poklonu, poklonu. Jste úžasní lidé. Ale tady těch zpravit tady víc a my za ně strašně moc děkujeme, fakt, je to úplně super. Jsou Kanárské ostrovy něčím zaostalejší než ostatní země, které znáte? Zaostalejší? Jo, tak mi přijde, že tady strašně málo frčí jakoby online ten svět, že jako, myslím jako třeba prostě e-shopy a prostě třeba nějaká firma nebo jakákoliv prostě obchod nebo něco, tak nemají žádný stránky a těžko jdou vyhledávat a takový, takže tak to si myslím, že je takový jako pozadu docela, ne? To je hodně, no, to je hodně. Celkově jako víš, co my tady prostě cokoliv řešíme, prostě potřebuji si něco objednat nebo něco, hrozný problém, jo. No, tak takže ve finále prostě to dopadne, že nám to vozí někdo z Česka vždycky, no. Naposledy jsem potřeboval základní desku do tiskárny a oslovil jsem tam na fóru někoho, prostě vezme mi to úplně cizí člověk, víš co. Jo, ale to... z druhé strany to tak bude, že jsme prostě na ostrově, jo? Že tady jako fakt člověk asi nemůže očekávat úplně jako brutální civilizaci a zázraky. I tak přesně si tak myslím, že na to, jak je to jako, že ostrov, tak je to tady civilizované, na to Tenerife zrovna jako celkem dost, si myslím. To jo, no, to jo, no. Potkali nebo setkali jste se za dobu v Americe s komunitou Amishů?
No jasně, jasně, my jsme byli... My jsme po dobu našeho jakoby působení na YouTube, jsme to, my jsme tam nebyli, že? My jsme ještě než jsme začali s YouTubekem, tak jsme byli v Pensylvánii a máme o tom video a tam o tom vyprávíme. Jo, když si projedete, tak je to Ask nějaký, tam ukazujeme nějaký fotky, myslím, videa. Tak je to Ask, hodně starý Ask, ještě z Floridy, jsme ještě bydleli v apartmánu. Hodně starý, no. Ne Ask, je to Storytime. No, tam o tom vyprávíme, takže jo, jasně, byli jsme, to bylo jedna z věcí, kterou jsme chtěli vidět. Takže viděli jsme, nezažili jsme to úplně takovým stylem, jako že bychom tam třeba s těma bydleli, jo, a takový, což je možný, jako by se k něm úplně jako dostat takhle jako blíž. Ale hlavně nezažili, ale... oni na nich jako bylo vidět, že jakoby jim je protivný vůbec, že tam tak jakoby to, ty turisti jsou a fotí si to, tak my nemáme ani úplně nějakou prostě strašně moc fotek, tak spíš tady jenom nekoukal nebo přesně, něco. No. Tak jsme viděli nějakou fotku, ale snažili jsme se jakoby respektovat ten jejich způsob života a to soukromí tam, takže jsme tam jako nějak nelezli a vyloženě jako si ale, to nefotili. Ale je to takové jako bizar, jo, protože je jedeš po silnici, no. Vidíš ty jejich kočáry, oni tam říkají buggies, a oni tam mají normálně baterku, ledkový světla, jo, normálně prostě jede kočár tažený koňma, víš co, blinkery to má, před mají prostě světla. Před supermarketem místo aut tam stojí ty kočáry, jo, s těma koňma, jo, prostě, jo, jako, jako je to takový jiný svět, no, je to docela sranda. Jdeš prostě z obchodu a tam mám vyfocený na týpka a prostě leží tam zmrzlinu, víš co, prostě ten Amish, to je jako uléto, to je zajímavý, zajímavá filozofie, no. Jak jsem spokojený s jídlem na Kanárech? Já byl velice zklamán. Hele, my jsme tady byli 2.15 na dovolené a tehdy jsme se to jako hrozně chválili, protože prostě tehdy v Česku třeba ještě taková nabídka jakoby těch prošut a těch exotičnějších sýrů jako nebylo, no. Ale třeba když to vezmu dneska, tak fakt jako jsme sem přijeli a úplně jsme se na to těšili a to. Nám, že to a spíš fakt klasilo, je ten, no. Že jsme jako zklamaný, no. Fakt jsme zklamaný. Protože... Jako je jasný, že co se týká chamonce ráno a chorizo, to tady prostě úplně jako kupíš v každé večerce a ve výborné kvalitě, ale to je víceméně jakoby tak nějak všecko, že jako tak ten zbytek je takovej, to je na to jídlo jakoby nic moc. Ovoce, zelenina úplně super, ale třeba maso je tady jakoby těžší sehnat, mně přijde jako, že tady moc nefrčí prostě úplně ty masně, jak třeba u nás nebo to. No to rozhodně, že, no. Že jako kupujeme prostě supermarketu maso. Takže takový jako, jak co, no, jako jak který věci, jakože... Oni tady jako masny jsou, ale není to tak běžný, jak v tom Česku. My jako si to z jedné strany chválíme, protože třeba mnohem víc nedostupnější nebo horší třeba na to jídlo pro nás byla jakoby ta Amerika, že prostě tady na tady tomhle tom jídle, který vlastně známe, jsme vyrostli, takže tady tohle jsou takový nám blížší, takže nemusíme tak improvizovat ve věcech, je třeba v té Americe, ale tady jakoby tak nějak seženeme všechno. Přesně tak, Lidl, mají tak dobrý pečivo, všechno, takže jakoby... A hlavně je dobrý, že tady jsou třeba ty místní pekárny a takový, to v Americe třeba moc není, jo, tam prostě máš jako ty Walmarty a takový místních malých pekárny málo kde, která jako, jo, takže když jsme třeba cestovali tím karavanem, tak jsme na spoustě míst byli odkázaný jenom třeba na ten Walmart, jo, a v tom Walmartu prostě to jídlo je fakt hlavně jako to levný, jako nastavený, to nekvalitní, jo. Což je jako dobrý, že tady prostě člověk není odkázaný jenom na tohleto, jo, že jako s tím jídlem je to tady jako lepší, ale čekali jsme, že to bude lepší. Asi tak. Slaný moře, oceán nebo bazén a bar, nejde o ubytování. Moře rozhodně. Slaný moře, oceán, to je jako my jsme mořští tvorové. Ako to je na Tenerife s elektrickými autami a všeobecně s ekologiou? Hele, my jsme byli normálně na výletě s, kým to bylo, nevím, to je jedno. Byli jsme na výletě a normálně na Las Teresitas za náma přiběhl týpek a prostě hej. S barčou. Já na vás koukám prostě na videa, hej, ty vás super, prostě já se s vámi vyfotím a to. To nebylo s barčou. A to nebylo s barčou. Mimo už. Jedno, to je jedno. No a prostě, a on říká, hej, hlavně si tady nepočujte elektrický auto prostě. Já jsem, ty vole, to chtěl vyzkoušet, debil prostě. Ty vole, to už to nikdy neudělám, protože prostě my to nemáme. Tady to není vůbec kdy nabíjet a takový, jo. Tady třeba jsou ty nabíječky tady v těch větších městech, jo. Ale prostě jedeš do té přírody a tam prostě nic, že, nula, jo. No takže on si půjčil nějaký malý prdítko, no a že prostě musí furt přemýšlet, kde bude tankovat, aby vůbec mohli někam jet a že jste úplně nešťastný, no. Takže jako rozhodně ne, on není to tady rozšířený, no. Naštěstí. A ekologie je prostě bordelí, žaní, no, tak jako co vám máme jako říkat, jako třídí se tady, nevím, jestli se teda třídí na plážích, to jsem úplně nezaregistrovala, myslím si, že úplně ne, ale když jdete kolem popelnic nebo něco, tak to je jedno velký smetiště, je to obří smetiště prostě mezi tady těma domama, v těch pouštích a tak, tam prostě jde vidět, že někdo si naloží auto bordelu, jde ho tam prostě vyhodit. I v těch městech, jako, i ty města jsou takový zabordelený, jako, prostě... není to...
Není to prostě jako hezký, no. Klasický ženský zabordelený jako stát, no. Bude merch třeba trička Balu for President. To psal ten Marta, jak jsme skypovali. Jo, Marta. Patron. No, já nevím, no, tak prostě když bude dostatečně velká poptávka, tak bude klidně Balu for President. Oblíbené jedlo, drink a aká káva. Oblíbené jedlo, drink a aká káva. Káva rozhodně ledová. Ale to je tím, že se vyskytujeme prostě tady v těch jakoby tropičtějších oblastech. Tak si dává člověk. Kdybych byl třeba v Česku v zimě, tak to si člověk pochopitelně radši dá tu teplou, že jo. No a oblíbené jídlo, ty vole, toho je strašně moc. Tak se na nás podívejte, já si myslím, že těch oblíbených jídel všechno. Máme docela jako dost. Jídlo, oblíbené jídlo mám. Jídlo. Spíš neoblíbený možná. Neoblíbený, no, kuře na paprice. No, játra, vnitřnosti, tyjo, olivy, rozinky, a to nejsou jídla, jsou takové spíš suroviny, že? Játra, prostě játra, vnitřnosti bych jako nepozřela. A Balu nemá tak vyložené, kuře na paprice nemá, že? Kuře na paprice mi jediný nechutná, no. No. Je nějaká šance přepravit moju 50-kilovou fenku na palubě letadla so mnou? No jestli ta 50-kilová fenka má, je taková? Tak je to jedině, že měla velkou hustotu. Ne, na palubě ne. Dřív by to ještě bývalo možná, bylo možný kdysi, ale dneska fakt ne. Jedině, že by to byl jako, to můžou jenom ti prostě slepecký, ne? Ty, ani velký jako takhle nemůže být ani slepecký, já nevím. Já tak no, to už nevíme. Myslím si to. Do těch vod úplně uvidíme. Neradě bychom my z těch vkolej. Každopádně určitě každá letecká společnost, oni jako mají obecně letecké společnosti nějaký společný pravidla, ale každá letecká společnost má ty pravidla, ty detaily trošku jiný, takže nejlepší je prostě řešit konkrétní destinaci, kam chceš letět, jestli vůbec je to možný, protože někde třeba je problém s tím, že vyžadují nějakou tu karanténu a takový. A druhá věc je zjistit podmínky té letecké společnosti, jestli to vůbec jde, jak velký, kam, do zavazadlu je prostoru a teda, to je jako fakt, to není v našich silách, aby jsme to věděli. Jak se vyrovnáváte s tím, že v cizině člověk nesežene stejné suroviny na vaření, jako jsou v ČR? Tak v Americe to určitě jako problém byl, tady to není už takový problém zase, no. Dneska jsme zrovna byli v německém obchodě, jsme dlouho kolem něho jezdili a furt jsme si říkali, zastavíme se tam a to. A tam měli prostě, řekl bych asi víceméně všechno, prostě je to Evropa, takže je to furt blíž tý naší kuchyni, co známe, než ta Amerika. No, ale takže prostě jakoby není to žádný drama, vždycky to člověk prostě buď nějak vymyslí, vyčte, co čím nahradí, to prostě jakoby... Jste viděli, ne, improvizaci dramatický. S halušky s brinzou, prostě s fety, že jo, smetany. Na pipinění se podívej, tak to no. Improvizuju s haluškama prostě ve světě. Ale chtěla jsem jenom jakoby říct, že nás fascinuje, že prostě úplně, kdybyste měli vyjmenovat, klidně vyjmenujte, co prostě bez čeho byste jakoby nemohli v zahraničí být, protože my třeba si říkáme, a to bysme dovezli, a to nám dovezte, a toto, a toto. A pak jdeme do nějakého toho evropského obchodu, třeba i v té Americe, a tam vegeta, ty vole, polívky v sáčku, no, rama. Jako my to nechápem, prostě proč jako vole, oni margarínu, vozí takový margarínu mají v Americe prostě tři prdele. Prostě. A on tam někdo vozí jako ramu, jako proč? Ty takový ty dochucovadla, masoxy a takový prostě blbosti. Říkám, pane bože, tak oni mají naložený auto takovýma pičovinama, my jsme by dovezli prostě pořádný dobrý věc jako z Česka, jo, takže... Úplně, že to z toho si zaskočila. Takže to třeba to ještě roku nechápem, že? Je to tak, no, je to tak. Mě by zaujímalo, že čistě nepremýšleli točit víc, aby to hodilo víc dolarů, do dolarikou. Ale tak ono to není jenom o točení, ono to je o tom stříhání, ono to tak jako zabere nemálo času, prostě, jo. Třeba ty videa na Live More, třeba to poslední video, jak jsem byl na tom výlet na tom týden, tak tam bylo různých záběrů z spousty různých kamer. Tak ono to zabere jako času, to dá dohromady, ať to má hlavu a patu, takže ono je, jako není jenom ten čas, co vy vidíte to video, který má 15 minut, tak nám to zatím je celý den zatím je a prostě plus ještě hodin. Další den třeba stříhání. No, to je jedna věc, teď musíme se do toho trošku starat jako ten e-shop. Jo, děláme další věci prostě ještě spojený s tím letím, jo, teď někdo třeba píše další knihu. Takže to je jedna věc. A druhá věc je třeba ještě, že jako upřímně těch nápadů, třeba co točit tady na tom na těch Kanárech, tak ono to taky jako dochází, jo. A ono i ne jakoby lidi to neustále baví, furt jedno a to samý, jo. Lidi baví, když se dějou hodně změny a je to jako pestrý. A my už to vidíme teďka, že už tady máme, já nevím, Kanáry číslo
25 třeba nebo něco. A to nikoho nebaví. A ty videa už prostě, no. ta sledovanost klesá, protože prostě lidi už se jako Kanáru nebo Tenerife nabažili dost a už by chtěli zase vidět něco jiného. A víme, že kdybychom prostě teďka zazdali nějakou změnu a to, takže zase to naskočí ta sledovanost. Takže jako jo, rádi bychom točili víc, nebyl by to problém. A i ten čas si myslím, že bychom na to jako našli, na to točení, ale teď spíš je jako problém to zpracovávat a spíš ty nápady, jako vůbec na ty témata, jo, o čem točit. Ale jako přemýšlíme nad tím, že by to chtělo prostě, aby jsme měli nějaký jakoby koncept, kterým budeme právě vyplňovat ty mezery, aby to jsme třeba měli kecací videa, jako jo, víme se prostě nějaký jako nějaký koncept videí, které byly hlavně kecací, tak jak máme třeba teďka ten Ask, jo, protože tohle jsou takové jako pro nás nejjednodušší a nejvděčnější videa, jo. My si sedneme, dáme kameru, kecáme v kuse prostě třeba 3/4 hodiny, sestříhnu to, je 135 minutový video a je to nauploadovaný a je to zpracování relativně rychlý, jo. Je to jednodušší práce než třeba ty vlogy a takový, takže my furt nad tím přemýšlíme, jako že bychom chtěli třeba mít, já nevím, jednou za 14 dní takový jako nějaký kecací video, takový jako jednodušší, ale moc nás nenapadá úplně přesně, jako jak to uchopit, jak to říkáš, že uchopit, no. To říkám tak. Takže já, no. Klidně nám pište jako nějaký koncept, nápady, který by vás třeba zajímalo, nebo to. A my bychom se klidně do toho pustili rádi, no. Třeba klidně i sobě jste si v Kanáru chtěli vidět, protože máme, mě se motá jazyk, já jsem tady dala sajdra, už se mě motá jazyk. Protože máme tady poslední měsíc a půl, už máme teda ale jasnou vizi, kam se bude naše cesta ubírat. Takže nám můžete tady šedat třeba tip, co byste chtěli ještě z těch Kanárů vidět. Pamatujete ještě Fit Challenge, dávno jsem na to narazila na Instagramu. To víš, že jo, ježiš, no, tak tyhle, jasný, že jo, tak to je jasný, že jo. No, je to škoda. Je to škoda, no, že jsme to posrali, dojebali jsme to, ale tak to a je tak život, co, no. Je škoda, že se to jako nechytlo, že prostě tam nikdo nebyl aktivní, jo. Všichni, když jsme o tom mluvili, že bychom něco takového udělali, tak všichni hrozně nadšení a to. A jak tam prostě budou přispívat to a ve finále, když se to spustilo, tak nikdo tam nepřispíval nic, vlastně nikdo, jo. Takže pár jsme kolik, to pár vždycky chvilkama táhli prostě my. Ale to je zase, jo, prostě ale jasný, že to je jakoby výmluva, že kdybychom možná to drželi dál, ale jak říká Bol, my prostě fakt sedíme prdelí na 10 židlích a máme prostě v hlavě milion věcí, co by bylo úplně super, jakoby v rámci Live More dělat a všecko, ale jsme na to furt jenom dva, no, takže... Takhle ten Fit Challenge jsme nedělali s tím, že se tomu budeme věnovat prostě, jo, jsme dělali no. S tím, že to uděláme spíš jako pro vás a prostě, že se na tom budeme podílet všichni dohromady. Ale samozřejmě, no. Jakoby tím, že jsme skončili my, tak samozřejmě, nebo skončili všichni, no, tak se takoby netáhlo dál, což je škoda, no. Já nevím, jak dlouho už točíme, asi zas dlouho, tak dám asi poslední otázku a za zbytek dáme zas někdy příště, ne? Nevidím. Já nevidím vůbec. Tak čím si, tady to bylo, počkej, čím si každodenně děláte radost? Čím si každodenně děláme radost? Hele, tak u mě je to hodně to prostředí, víš co, takže já tím, že vstanu, a vidím, že venku svítí sluníčko a vím, že jsem prostě úplně na super místě, tak už prostě tím mám jakoby ten den úplně jako super. Mám to úplně stejně, no. To sluníčko pro mě, to teplo, víš co, a to, že jakoby nejsem vázaný tou roční dobou na to, co budu dělat, jakože prostě když se zamakáme víc a řekneme si to jo, tak prostě ještě tak pojedeme k vodě, takže můžem, jo, a nejsme vázaný tím, aha, venku mrzne. Jo, nebo prostě něco, takže... My se vždycky jenom jakoby orientujeme tím, co je za den, kde bude moc lidí, takže víkendy jsou většinou pracovní a v týdnu třeba teda si dáme nějakou koupačku, jo, takže... Máme třeba jako naše neděle to... pondělí. Prostě, takže vždycky jako o víkend ne, to se najedem koupat, protože tam prostě bude jako hodně lidí, ale jinak tady to jako co říká Balu, no, že jako taky mám ráda, když třeba fakt vypadneme prostě z domu, jedeme k tomu moři, nebo někam, co je. Já tady koukám, oni tady se totiž přijeli prostě takový, já jsem předtím říkal, jako, že přijel gang, ne, tak přijeli takový bajkeři, ale ona polovina jich přijela prostě na skutrech, polovina jich přijela teda na motorkách a oni mají vestičky jako na sobě. A mají Lobos del Asfalto, jakože asfaltoví vlci. Teda já doufám, že mají tam vlka, tak jako já doufám, že to je jako Lobos je jako vlci. Hele, už jdou ke svým strojům do toho naškrtou. No, takže jdeme končit. Brachot. Děkujeme, že jste zkoukli tohleto video. Počkej, odpověděli jsme na to, co jsme říkali? Jo, že prosím tím, jak moc rádi. Sluníčko.
Mějte se krásně, uvidíme se v dalšího videa, protože za chvilku začneme randál, už bychom se nemohli mluvit. A oni, když odjedou na těch svých prskoletech, tak to bude trvat, jako jo. Takže pište do komentáře, jaký video by se vám ještě z kanálu líbilo. Pište do komentáře, bez čeho byste v zahraničí nemohli žít. A napište nám ten nápad na ten koncept těch kecacích videí, jak byste to třeba vypojmuli. A o čem byste třeba chtěli, aby jsme my mluvili. Jo. Jo? Bylo by to takové jako ideální, třeba prostě jedno video, jedno téma na delší dobu, třeba prostě půl hodinky. Jo? Jo. Mějte se krásně. Krásně. Čau. Čau.